Ale kluči, zápas se dnes Mladé Boleslavi hrubě nepovedl. Souhlasím. Utkání se nám hrubě nepovedlo. A nejsi mrzí, že jsme dostali dva nebo vlastně tři goly ze standardek, na které jsme se chystali. No. Takže to mě asi tak bolí nejvíc. No. Navíc ty dva góly ve druhém poločase, co se inkasovali poměrně rychle za sebou, byly hodně laciné. No souhlas, paradoxně, my jsme tam vlastně vystřídali dva hráče v poločase, chtěli jsme nějak reagovat a ten stav 1-0. No a vlastně dá se říct, že v největším tlaku u nás vlastně se Olomouc dostala jednou na naši půlku a měla standardní situaci vrácený roh a my jsme tam neuhydali hráče, tuším, že Zmrzlého, a ten nám dal na 2-0, no a takže to mě mrzí hodně, no. Vyčiníte obráncům, budete dlouho trápit u videa. No, tak samozřejmě si to zhodnotíme, ale nejsme kapela, aby jsme vyhrávali každý víkend, no. Kdy jste začal mít pocit, že dnes už tady o body hrát nebudete, v jakou chvíli? 3-0 a ta červená karta pak. To mě mrzí nejvíc, že seba to Kalafiata upozorňoval, že tam měl zbytečnou žlutou už první půli, no a pak tam jako jde tím kolenem, no to mě samozřejmě nejvíc mě mrzí prohrát, tady to vyloučení zase bude nám stát hráč, jako to je škoda, no. Tak před vámi ještě bylo několik dlouhých minut na lavičce, co se v tu chvíli honí trenérovi hlavou. No pískej konec. Co by se mohlo honit, no? Tak alespoň to už je teď tady. Mluvila o 10, ještě 20 minut, takže za kluky prostě, ať se to odpíská v 72. minutě a jdeme domů. Děkuju vám a šťastnou cestu. Děkuju, mějte se na skle.